začala jsem malovat v jednom roce a vždycky jsem měla takovou tu touhu o dětství a přání malovat pro lidi, ilustrovat knihy nebo vlastně přinášet lidem skrze mé obrazy radost. Malovala jsem celé dětství a i když jsem nevystudovala vlastně žádnou výtvarnou školu, tak přesto mě vlastně malování drží po celý život jako můj koníček, jako moje radost. Je to vlastně zároveň i moje meditace, můj odpočinek a vlastně stalo se to vlastně i mojí profesí, když mám vlastně těch zaměstnání několik, tohle to je jedna z hlavních prací. Kolem těch 14 let jsem vlastně chodila tady na výtvarnou školu do Lidové školy umění v Litomyšli a tady jsme vlastně malovali historii Litomyšle, že zámek, klášter a byli jsme v plenéru, takže jsme chodili vlastně asi z těch mých 6 let bylo, že jsem vlastně chodila po Litomyšli a malovala jsem vlastně tohleto téma. Myslím si, že do těch 15 let to bylo, pak to vlastně skončilo. A pak už jsem se chtěla vlastně do těch 15 let věnovat něčemu jinému a přešla jsem vlastně na mandaly, aniž bych věděla v té době, co je to mandala. Malovala jsem vlastně obrazy do kruhu. A potom vlastně v 90. letech, kdy se už dala studovat určitá ezoterická literatura v Čechách, tak jsem vlastně zjistila, co to je mandala a vlastně studovala jsem všechny náboženství světa a ono se to vlastně i ty mandaly propojuje v každém náboženství. Každému ten obraz dá něco jiného. Někoho přitáhne, někoho ne, ale tak to je vlastně s každým uměním. A do obrazu vkládám i perly, mušle, kameny, drahokamy, polodrahokamy. A tím vlastně ještě umocní energii těch obrazů. Ty obrazy jsou živé, mluví ke každému člověku, ke jejich srdci. A vlastně jim v tu danou chvíli můžou přivést takového stavu klidu a míru. A když je vlastně třeba člověk unavený, tak ho nějakým způsobem můžou nabít. Že vlastně pracují i v tom prostoru, že si lidi kupují i do svých obydlí, do svých pracoven, kde jim nějakým způsobem harmonizují vlastně prostor. Teď jsem si vlastně přivezla mučle z Kréty a ten písek vlastně, který vlastně je i speciální písek v těch obrazech, protože tam ještě míchám různé hmoty toho, různé podmalby a ten písek je taky krásně energetizovaný, vlastně jsou z různých mořských částí, vlastně z kterého kouta světa. I z tajských ostrovů jsem si přivedla i z Indie. A tak je to všechno propojeno vlastně i s tou matkou zemí.